Tak dobré odpoledne vám přeji. Vítám vás tady, jsme moc rádi, že jste se dostavili a chtěla bych vám něco málo říct k tomu, co tady dneska se bude konat. Tento pořad se děje v rámci cyklu Líšeň sobě a ten cyklu se jmenuje Paměť Líšně. My jsme se rozhodli jako členové spolku, že budeme pořádat takové besedy, protože sami nějakým způsobem vyvíjíme spolkovou činnost a snažíme se o to tady v Líšni konat nějakou činnost, pořádat akce a hledáme kořeny této činnosti v Líšni, pátráme v minulosti, hledáme lidi, kteří si ještě pamatují to, jakým způsobem tady spolková činnost fungovala kdysi. A proto pořádáme tento cyklus, abychom se inspirovali tou minulostí pro současné dění. Dnes jsme si pozvali paní doktorku Válkovou a doktora Brzobohatého, aby nám povykládali o spolcích, které se pamatují, a to o Sokole a o Orlu a o dalších věcech. A tohle budeme zaznamenávat na kameru. Ten záznam bude přístupný na portále v Líšni, to má adresu www.vlisni.cz, abychom si to mohli pustit i příště, abychom to nějakým způsobem zdokumentovali, případně zachovali pro další generace. Takže vám děkuji a předávám slovo paní Válkové. No, nebohaté. Ze čtyrostě. Dobře. Vy bude být hned do Sokolu. Já jsem vždycky doma ženu poslouchal. Poslouchám i nyní. Dobrý, hezký podvečer, milé kolegyně, milí kolegové, nebo spolu Líšňáci, protože převážná většina, jak jsem se teď rozhlédl a jak jsme si podali ruce, tak jsme zjistili, že se známe ze školy, že známe své rodiny a že prostě tu starou Líšni jakýmsi způsobem jsme spolu také ve svém dětství a ve svých životech obhospodařovali. Já jsem byl vyzván, abych řekl něco o Sokole. A mám to štěstí, že Sokol slavil 120 let Líšni jako nejstarší a nejdéle a kontinuitně trvající organizace v naší obci. To je unikum. Je to unikum nejenom v Líšni, ale i v jiných částech, dejme tomu České republiky. Já jsem připravil pro ty oslavy 120 let, které jsme prožívali loni, jsem připravil takovéto tabule, které vidíte tam vyvěšeny, bylo jich 12 a ti z vás, jak se dívám na Alenu, na Karla a tak dále, to už viděli na Sokolovně a ti z vás, kteří to neviděli, tak to budou moci vidět na radnici novolišenské, teď už musím říct nikoli starolišenské, kde pan starosta slíbil, že si ty tabule udělá, já mám pro něho na dnešek ještě CDčko nachystané s tím a vyvěsí je tam, takže tam budou dlouhodobě k dispozici i pro generaci mladší a i pro novou Líšeň, nejenom pro Líšeň starou. Ty tabule těch je 12 a já jsem je zesumíroval do asi takovýchto 9 slajdů, protože přece jenom to promítání je přístupnější, hezčí a může se na to dívat prakticky celé auditorium. Není to tak detailně zpracováno, samozřejmě to, co uvidíme, tak, jak je to na těch jednotlivých postrech nebo na těch jednotlivých tabulích, ale ty základní věci bychom tady měli vidět. Mým úkolem je tedy říct něco o Sokole a o jeho historii. Měl bych se pochlubit nejprve v tom smyslu, že vlastně prakticky 70 let té historie jsem prožil sám na vlastní kůži, protože jsem přišel na Sokolovnu v roce 1945 a od té doby jsem tam svým způsobem činný neustále. Takže nezní to, doufám, jako chlubení, spíše to jakýsi úděl můj, který jsem si vzal a který nesu a který hodlám tedy ještě nějakým způsobem dokončit zvlášť z hlediska právě té historie, protože si myslím, že ta Sokolovna a ti lidé, kteří tam prožili značnou část svého života, si to zaslouží. Teď tedy je medias res, tedy přistupme k věci. Na těch slajdech máte, nebo máme, jednak takové obecné pohledy kulturně historické, týkající se buď českých nebo evropských dějin a do toho
tomu je pak přiřazeno vždycky kousek té líšenské historie, abychom věděli vlastně v jakém kontextu zde to naše líšenské dění probíhalo a proč právě tak, jak probíhalo. Tak podívejme se nejprve na ten první svat. Doufám, že tady můžu chodit takto, nebo kam si mám stoupnout, abych vám to překládal. Takto? No. Jo. Tak v podstatě vznik sokolství vůbec u nás v tehdejších českých zemích nesmírně ovlivnil vlastně konec absolutismu a nástup císaře Františka Josefa na rakouský trůn, ještě tenkrát rakouský čistě. Ten konec absolutismu znamenal v podstatě, že národy se začaly probouzet, říkáme tomu emancipace národů. V českých zemích dokonce, jak vidíte, 1864 vznikla obecná samospráva, první tedy vlastní česká, nikoliv čistě rakouská. V roce 1866 došlo k tomu, že se vlastně Rakousko podělilo s Uherskem, s Maďarskem, tedy o to celé soustátí a vzniklo takový dvojstát, dualistický stát, že? Čili Maďaři už měli rovnoprávné ustanovení nebo uspořádání, zatímto tedy české země stále ještě ne. No a zrůstalo v souvislosti s tím i politické a národní uvědomování a také uvolnění, které pořád ještě z toho metternichovského absolutismu doznívalo. Měnil se i parlament rakousko-uherský a dokonce vznikly zemské sněmy, které měly zákonodárskou moc a víte, že Tomáš Garrigue Masaryk byl v podstatě poslancem na jednom z takovýchto sněmů. V tomto jo, ještě snad tolik, že z těch výdobytků, které dnes považujeme za to, co dělá skutečně demokracii, civilizací, je všeobecné a rovné hlasovací právo, můžu i žena, to, které bylo formulováno pro Rakousko-Uhersko v roce 1907, tolik tedy ten základ, z něhož bychom vyšli. No a samozřejmě to politické a národní uvolnění a uvědomování si češtví se odrazilo také v běžných institucích, nevím, samozřejmě nejprve ve vědomí lidí, a potom ve běžných společenských institucích, které se začaly takovýmto způsobem organizovat a začaly vznikat nové instituce, které dříve v Rakousku neexistovaly. To gro vlastně celého toho konání, které směřuje k Sokolu, je pražskou záležitostí. Tam Miroslav Tyrš a Jindřich Fügner, jak vidíte, oba dva vlastně Němci. Tyrš psal se německy, Fügner samozřejmě taky. A kteří se potom přihlásili češtví, dokonce byli spojeni prostřednictvím sňatku Tyršova s dcerou Fügnerova a tak dále. Založili roku 1862 Praze Sokol jako jakousi kontra instituci vůči německým spolkům toho tělocvičného typu, které tam už v Praze začínaly existovat. No a oba dva se tedy přihlásili víceméně k češtví a založili tedy Sokol jako českou tělocvičnou jednotu, která měla samozřejmě v sobě především ten efekt národně uvědomovací. Dva roky poté byl založen i Sokol v Brně v roce 1864. S tím založením Sokola pražského ruku v ruce s národním uvědomováním prakticky těch okolních obcí a běžného tedy obyvatelstva Čech a Moravy a dokonce i Slovenska, z části Rakouska a tak dále, šlo samozřejmě ruku v ruce s tím, že vznikaly i takové naše vlastní vnitřní národnostní problémy, Moraváci, Češi a tak dále, Slezané, že myslím si, že velice významné pro tehdejší Sokol bylo, že se přihlásili naprosto jednoznačně k integritě Moravy a Čech, a nechtěli žádné další, řekněme, členění, dělení nebo separace. To bylo velice významné v tom smyslu, že Sokol se začal považovat za něco
nejenom tedy čistě českého a národního, ale i nadnárodního, a přecházel potom do podvědomí lidí na Slovensku, v Polsku, v Litvě a tak dále, a vznikali u jižních Slovanů, že? A vznikali tyto typicky sokolské spolky tělovýchovné i mimo teda vlastně Čechy anebo Moravu. Další takový krok, který bych podtrhl, bylo tykání. To je něco, co si v té době vůbec nedovedeme představit, protože samozřejmě se i rodičům nejenom vykalo, ale onikalo dokonce. A teď přichází organizace, zcela demokraticky uspořádaná, sice na bázi tělovýchovy, která zavádí tykání a mluví o to, vzájemně si říkají sestro a bratře, vzájemně si tykají, že ve vší samozřejmě úctě. To bylo něco v té době něco úžasného a pozdrav nazdar se stal vlastně tím typickým propojovacím pozdravem všech těchto lidí, takto demokraticky smýšlejících. A tím došlo také vlastně k rušení sociálních bariér, protože lidé různě společensky postavení na těch společenských žebřících, jako například pan doktor Holc, o kterém se příště zmíníme, si tykal s každým dělníkem, který přišel z cihelny a přišel na Sokolovnu a pozdravili ho nazdar. To v jiných společnostech nebylo prostě myslitelné a nebylo možné. Prosím, další slide. Jo, kdo tam u toho je? Dobře, byste to posunuli. Jo. Dostáváme se už vlastně do toho roku 1892, kdy v Líšni existuje tzv. Štenářsko-zábavní klub, který byl právě doktorem Holcem především organizován a který vlastně už jakýmsi předběžným způsobem pěstoval národnostní uvědomění v Líšni a byl zdrojem těch národně uvědomovacích myšlenek. A pod vlivem okolních jednot, kde už Sokol samozřejmě vznikl, například na Židenicích, Husovicích, ve Šlapanicích, vzniká v říjnu 1892 Sokol v Líšni. Nejprve je to asi 50 lidí, kteří přichází do restaurace na Kajdě a dávají dohromady víceméně jakýsi takový základní sukus lidí, kteří budou tady ten Sokol v Líšni pěstovat. A v listopadu se schází zakládající členská schůze, prvních členů bylo asi 67, něco málo dorostu nebo dětí k tomu. Takže byl to jakýsi spolek, který měl svou váhu a tady vidíte z archivu Brněnského v podstatě, jaký vypadá ten první výbor tělovýchovné jednoty. Starostou byl Karel Vaněček, místostarostou Josef Holec a potom náčelníkem byl Antonín Šíma, který provázel tělovýchovu ještě dál, potom do 30. let. Vidíte tam dokonce i moje jméno, to je jedna z našich rodin, a někteří z Tehlík a tak dále. Když se podíváte, tak jsou to ty v podstatě líšenská jména, líšenští občany, kteří tradiční rodiny, kteří v Líšni žili a bydleli. Toto je nádherná fotografie z roku 1892 těch prvních Sokolů. Stále máme v pestrém rámu na Sokolovně vyvěšenu a to jsou první naše ženy v roce 1905. Ta původní historie, ta je tady na téhle z té části toho slajdu, že dokonce už v září 1893 Sokolové vystoupili na louce pana Homuala a při prvním veřejném cvičení. Od roku 1895 začali hrát divadlo na Sokolovně, nebo na Chajdě, lepší řečeno, ještě to nebyla ta Sokolovna, to uvidíme za chvíli. 1896 dokonce prokázali jakési vysoké uvědomění, nebo vysoký stupeň českého uvědomění, když poslali petici k založení České univerzity v Brně. Vzpomeňte, že to bylo spojeno svým způsobem i se smrtí jednoho člověka a tak dále, a tím myslím, že má desku na Besedním domě, že čili Líšňáci se ukázali jako skutečně, bych řekl, velice státotvorný už v té době element toho prvek. 1904 tedy vzniká ženský odbor Sokola a tady máte ty první ženy, které tenkrát v takovýchto nádherných úborech cvičili, zkušeli a
a s vlajkami a s těmi základními tělocvičnými pomůckami. Další, prosím. No, dostáváme se teda už do roku 1913. To je období, kdy ta Sokolská jednota zaprvé prodělává obrovský problém, bych řekl, z hlediska své pevnosti, protože začíná být ovlivňována velice silně tehdejšími politickými stranami. Uvědomme si, že jsme prakticky v období před první světovou válkou. Ten kvas politický nejenom v Evropě, ale i u nás, v našich poměrech, je naprosto jednoznačný. A to sokolské dění a sokolskou myšlenku, sokolské ideály a tak dále, začínají ovlivňovat politické strany. Nejprve takzvaná strana Lidová pokroková, pak Národně sociální, z ní pak později dlouho vznikají Národní socialisté, etc. A Sokolové se začínají tříštit a kolem toho roku 1910 se začínají separovat jedna část, která spíš, bych řekl, politicky tenduje k lidovcům a jedna spíš, která tenduje v tom našem modernějším slova smyslu k národním socialistům. Asi tak bych to nějak přiblížil. No nicméně je to období, které je velice důležité, protože se začíná nebo začalo s přístavbou areálu. Ta chajna vlastně byla malá, měla být to jenom hospodské místnosti, a tak se vlastně rozšířil to, co tam sloužilo, už jako malý sál, o asi dvoje okna, a tady vidíte výzdobu toho malého sálu na šibřinky, a tady je dneska to je bývalé jeviště, které je vchodem do velkého dnešního sálu, abyste se poorientovali, znáte. No a v tom roce 1913 byla potom přistavěna tady ta část malého sálu plus tady tahle ta velká část, která vlastně představovala jeviště pro divadlo, a vznikl jakýsi tady prostor pro dostavbu potom nové tělocvičny z Nové Sokolovny. V roce 1914 má, možná, že ještě bych měl říct něco o této dámě, Tereza Černílková je vlastně první náčelnice, to je první funkcionářka výšenských žen sokolských, vykonávala ji od roku 12 až do roku 15 minulého století. A ten František Veselý starší, to byla velmi známá rodina sokolská, ten František Veselý starší byl desetiletým starostou a po něm potom byl ještě starostou Sokola také náčelníkem a tak dále, tam se ty funkce střídají, jeho syn. A dostáváme se vlastně k první světové válce, kdy Sokol v českých zemích má v roce 1914 200 000 členů, to už je téměř tolik, jako má dnešní Sokol, čili to už byla velká masová, bychom řekli, v tom moderním slova smyslu organizace. No a současně v tom roce 1914 zastřelí nám Františka del Este, následníka trůnu, tady vidíme jeho krvavenou bluzu, sarajevský atentát, jímž startuje celá ta problematika první světové války, která trvala ty 4 roky. Lišenských sokolů se tato válka velice výrazně dotkla, protože 56 narukovalo, z toho 27 zemřelo na frontách, 13 volilo útěk do ruských legií a potom cestou sibirskou magistrálou zpět, to jsou známé věci, a v italských legiích bojovalo 5 lišenských sokolů. Většina z nich, z těch, co tam zemřeli na první světové války, má své jméno na pomníku pod Lišenským kostelem a my jim tam čas od času prostě zapálíme tu pamětní svíčku. Masaryk za války, jak víte, byl v emigraci a Sokol vystupoval už v té době velice státotvorně s tím, že podporoval Masaryka v emigraci dokonce finančně, což samozřejmě ty rakouské úřady nebylo dobře jaksi vítáno a řada funkcionářů byla zavřena. Zakázal se Sokol jeho činnost, uzavřeli se Sokolovny prakticky na 3 roky a pokračovalo se samozřejmě ve válce. Celou historii válečného vyprávět nemůžeme, ale v roce 1918 nám vzniká rozpadem Rakousko-Uherska a celého toho středoevropského prostoru
po konci války Česká republika a Sokol nabýval ve vší síle ten už mnou dvakrát zmíněný státotvorný prvek. Masaryk dokonce to zdůraznil tím, že říkal, a to tady máme kurzivou napsané, bez Sokola by nebylo legií a bez legií by nebylo republiky. Protože ten odboj velký, který byl jednak na východní a jednak na západní nebo jižní frontě italské, ten v podstatě měl obrovský mezinárodní ohlas a Masaryk potom v Americe domluvil pochopitelně garanci vzniku České republiky a to už, jsou, to už je historie, když občanská, nikoliv sokolská, ale ten význam Sokola Masaryk naprosto jednoznačně takto podtrhl. Hned po nástupu naší vlády vlastně k moci, vlády České republiky, vznikají sokolské takzvané pluky svobody, jako posílení teprve se rodící české armády, protože jsme neměli nic takového, takže vlastně sokolové suplovali ozbrojenou složku tehdejšího státu a co je důležité, vedle té armádní složky ještě vzniká národní stráž, což byly takové místní, obecní skupiny sokolů, kteří byli zdatní, kteří uměli zacházet i se zbraní a kteří udržovali v tehdejším velice rozhašeném prostředí rozpadajícího se Rakouského Uherska, nově vznikající republiky, vlastně pořádek. Pořádek. Takže ta národní stráž, včetně těch pořádkových sokolských jednotek výšní, velice dobře fungovala a v roce 1920 měl Sokol už 500 členů. Další, prosím. Posouváme se tedy už vlastně do období první republiky 1920 až 30 a z těch základních údajů bychom si mohli říct, že ty, které tam máme vyobrazeny a popsány, v roce 1922 vlastně slavil Lišenský Sokol 30 let a obdržel od české obce, československé obce sokolské prapor, který je velice hezký letos, vlastně loni už, když ho nesli naši vlajkonoši v Praze na Vlajkoslávě při příležitosti 15. sokolského sletu, tak patřil prý k nejlepším a k nejhezčím. Jenomže ten prapor samozřejmě prošel svou historii, byl dvakrát schován, zakopán a tak dále. V posledních letech totalitního režimu byl uschován u jedné rodiny, která nám ho potom v roce 1992, jak Sokol obnovil zase svou existenci v Líšni jako oficiální spolek, nám ta rodina předala. Ale bohužel nechtěla být jmenována a já se vám musím přiznat, že dodnes nevíme, kdo ten prapor po 40 let ukrýval, tak pečlivě střežil a schránil. A pravděpodobně už se to asi nikdy nerozvíme, protože mezi tím nám zemřel Jindra Švehla jako vlajkonoš a jako člověk, který s tou rodinou komunikoval a bohužel jsme se to teda nikdy nerozvěděli a já si myslím, že už se nerozvíme, jo, po 40 let ten historický prapor uschovával. No, v roce 1928 vzniká, nebo ono už vzniká asi 10-15 let předtím, jakýsi sbírka na to, že si postaví Lišňáci sokolovnu, nejprve měla by v Hliníkách, a teprve potom se přiřadila, když Belgrady v podstatě asi za 10 000 korun celý ten areál sokolský jednotě prodal, tak se postavila sokolovna tak, jak ji známe dnes, za, jak vidíte, 380 000 korun a v naší kronice je celá řada zápisů spojená s touto historií a s tímto datem. Mně se líbí právě ta prostá věta jednoho docela normálního člena, který nebyl nikde ve výborech nebo tak, ale přišel prostě své sokolovně popřát a napsal do té pamětní knihy, nech pověky slouží budovat tato svobodě, pravdě a kráse. To je nádherné věnování, že? No a když se podíváme na fotografie 20. 30. let, tak nám dokumentují poměrně velký zájem mládeže, samozřejmě ukazují nám, jak vypadá cvičitelský sbor, že
vypadá, ukazuje nám, jak vypadají Líšenské hory a mohli bychom po těch fotografiích jít dál a dál, bylo by to samozřejmě velice dlouhé, protože ta dokumentace je velice dobrá. Nadej, když bych se pochlubil s touto fotografií, která je z mého archivu, protože tady vpravo, tohle to je moje maminka, když jí bylo 16 let. Takže máme i v rodinných archivech celou řadu těchto věcí. V těch našich záležitostech, co například visí v těch tabulích tam, jsou i jména některých těch činovníků, případně cvičitelů a tak dále. Tady na to jsem to nedával, protože by to bylo příliš zbytečně podrobné. Tak další, prosím. A dostáváme se do, roku 30 až 38 a to je období, kdy Evropa řeší samozřejmě z hlediska politického především otázku německou. V Německu samozřejmě nastupuje po několika pokusech, které znáte velice dobře, teď to jde všechno v televizi, po několika pokusech se dostává k moci v podstatě fašistická strana a vidíte tam Mein Kampf, Německo, výzdobu Německa 30. let, Já den Führer, hlásají obrovité nápisy, že? No a potom samozřejmě Norimberg z jeho nástupy obrovských mas vojáků, čili celá ta orientace na válečné zbrojení a na to, aby si Německo zase v Evropě svou roli a svou kartu teda uplatnilo. Česká republika reagovala samozřejmě tak, že to sokolské hnutí víceméně se stalo něčím, co bylo dokonce státně výrazně podporováno. Vidíte Masaryka na sletu 1938. Masaryk je velice často fotografoval se Sokolí a dokonce, možná starší si vzpomenou, že Masaryk rád jezdil na koni a on tomu neříkal jezdit nebo sportovat. On říkal sokolovat, já jdu sokolovat. To znamenalo, jen šel cvičit, šel si zacvičit, projet se na koni, šel sokolovat. Takže vymyslel takovýto název nebo takovýto termín pro takovou tu tělovýchovu tohoto rekreačního typu. No, dal jsem tam obrázky ze sletu z roku 1938, který byl vlastně odezvou na tu hrozbu fašismu v tom smyslu, že například na ploše cvičilo v skladbě, která se jmenovala Přísaha republice, 30 tisíc mužů. To byla demonstrace nebo to byl projev úžasný že v té době. A dokonce na světu vystoupila poprvé a samozřejmě naposledy i armáda, protože říkám, mělo to svůj i mezinárodně politický aspekt. Kde vidíte tady vojáky s koňmi, jak cvičí při té muzice. Sokol v roce 1938 už měl v republice 900 tisíc členů. To byla masová, obrovská organizace, kolik mohlo být v té době obyvatel, Lidl nebo Čechů a Slováků, kolik nás mohlo být, 12 milionů nebo 10, tak nějak, řekněme 10, tak to bylo prostě každý desátý byl Sokol. To byla úžasná organizace, o kterou samozřejmě Masaryka vláda se opírala a chtěla opírat a tak dále. Starostou v Jižní v té době byl Petr Juránek v roce 1937 až 45, který byl potom za odboj také jistým způsobem diskriminován, dokonce byl diskriminován už během první světové války a tak dále, takže to byl Sokol tělem i duší. Další, prosím. A jsme u druhé světové války. Samozřejmě Sokol jako organizace, která měla jakousi militantní složku, konec konců jsme to na tom světu viděli, cítili, tak během druhé světové války v roce 1939 byla, nebo 40 později, byla Sokolovna obsazena, byla uzavřena, Sokol byl v podstatě jednoznačně celostátně rozpuštěn a většina Sokolů přecházela nějak k odboji nebo do ilegality nebo jiným způsobem uplatňovala svoje názory, svoje češství. Sokolové přecházeli jak na východ do svobodové armády, tak tedy na západ do anglo-francouzských služeb. Velice významní byli Sokolové, kteří se
podrobili leteckému výcviku a tady na tom Spitfire letali s těmi známými Royal Air Force perutěmi a bombardovali Německo a tak dále. Zasloužili se velmi významně o osvobození. V Líšni uctíváme všichni památku Jindřicha Breitzetla, který padl ve 43. roce. Já jsem tam nedával, prosím vás, oni samozřejmě mají nadporučík, major a tak dále, mají vojenské hodnosti. Jindřich Poledník, že ten padl hned na začátku války, Ladislav Kocourek, jeho fotografii nemám, kdyby náhodou někdo měl, byl bych rád. Tak jsem tam dal jenom pomník z Vyšenského hřbitova, ten pan téměř před koncem také války, a potom známý vyšenský občan, rodák, odbojář, vedoucí odbojové skupiny Wolfram, Otisk, že ten zemřel až dlouho po perzekucích po druhé světové válce v 50. a 60. letech. V Kovnicových kolejích byli vězněni Alois Kučera starší, otec tedy Lojze Kučerového, který zase vedl mě v Sokole jako žáčka, Josef Kevrle a Jan Vybrán. Prosím další, pokud vám ty jména něco říkají. No, dostáváme se teda do období po druhé světové válce. Druhou světovou válku jsme zvládli ku prospěchu civilizačnímu a konference v Postupimi ve složení, jak vidíte, zprava Churchill, Roosevelt, Stalin v podstatě ustavila jakési nové uspořádání Evropy podle dohod, které se táhly přes Jaltu a tak dále, všech těch vítězných mocností. Podrazilo se to v tom, že Československá republika samozřejmě padala do východních sfér vlivu. Nicméně v té době, v roce 1945, ještě o tom příliš mnoho známo nebylo a také jsme to nepociťovali. Až teprve v roce 1948 na 11. Všesokolském sletu došlo k protikomunistické manifestaci z velké, protože v únoru, jak víte, došlo k převratu a k nastolení v podstatě totalitního režimu, který potom fungoval u nás prakticky až do listopadu 89. Ty fotografie některé už budete velice dobře možná znát nebo poznávat, tam ty jednotlivé tváře. Dá se vás tam ze sokolského sletu líšenské muže, líšenské ženy, líšenské žáky. Jseš tam někde? No, to ne. Vidíš se tam? Já nevím. Já samozřejmě bych musel podrobně do toho jít a jedno do podruhé bych dovedl jmenovat. A tady je tábornický oddíl, že jo? Tady je někde, toto je Jindra Švehla dokonce, toto je Lojze Hrubý, ten ještě samozřejmě žije a tak dále. To je, myslím, Robert Muzikář, který tady byl před chvíli vzpomínaný. Prostě celá řada těch líšenských sportovců, ať už sokolovali takzvaně, nebo hráli fotbal, či táborníčili, ti jsou tam právě. A tady jsou samozřejmě dorostenky na světě. Tohle je poslední náčelnice v roce 1948, Jarka Pokorná Lazarová, která nás také navštívila, když jsme slavili těch 120 let. Velkým a významným funkcionářem byl Vašek Houbal, profesor lékařství, který byl jednak cvičitelem a jednak lékařem jednotným, my jsme k němu chodili všichni zdarma na prohlídku. A velmi významným funkcionářem byl také Jindřich Závodník, poté potom profesor na pedagogické fakultě na naší univerzity, který jak cvičil, tak celou řadu činností v Sokole vykonával a hlavně napsal historii tělovýchovy v Líšni, kterou publikoval v roce 1972 jako samostatnou knížečku. Bohužel ji sepsal až po roce vlastně 1968, takže a vyšla v roce 72, takže jsou tam cítit zásahy už do toho textu takové, které umožňují vydání této knihy vlastně v tom, čemu se říkalo normalizace, jestli si to vzpomínáte, že neblahé paměti, nebo normalizace. Takže to je Jindřich Závodník. No a takhle pochorovali Sokolově v předsvětovém provodu v Líšni. Prapor nese Vítkovského.
Ryša Smutný, že? A vlevo je, myslím, Marie Valtrová, dříve Pelišková, a vpravo je tahle místa Havličková, jak by se jmenovala křesným jménem. No, to je, si zapomínám. Takže to jsou všechno už obrázky, které dovedeme dobře identifikovat a dovedeme je dobře popsat. Toto období mezi 45. a 48. rokem bylo vrcholným obdobím Sokola v Líšni, protože tenkrát měl Sokol 900 členů. To byla úžasná organizace, velká organizace. Nevím, jak se do té Sokolovny byli schopni vůbec vměstnat, že? A samozřejmě prováděli obrovskou řadu činností, včetně velice významného loutkového divadla, které hrálo prakticky od 30. let až do roku 1957. Patřilo k velmi kvalitním loutkovým divadlům pod vedením Alojze Kučery především právě v této době. A škoda, že takováto záležitost tedy sešla jenom kvůli takové věci, jako jsou prostranství a nedostatek cvičebních prostorů, protože pak se zlikvidovalo a postavili se ping-pongové stoly. Oddíl stolního tenisu hrál tenkrát ligu zrovna a bylo potřeba to rozšířit. No, velice na úrovni bylo tábornictví. Když si vzpomenete na klasické tábory Sokolů, pamětníci na Ukletkováku, na Pojenici a tak dále, že tam jsme jezdívali. Takže to si myslím, že to bylo skutečně vrcholné pyramidální období Sokola v Líšni. Další obrázek. A dostáváme se do roku 48 až 89. To už jsou věci, které poměrně znáte, takže já už tady nebudu to tak rozebírat, protože to historie mladá. Víme, že po únorovém puči v podstatě Československo nepřijalo Maršálův plán a na politicky naprosto jednoznačně se dostává tedy na východ od železné opony. Formuje se totalitní stát s dominancí komunistické strany Československa a pod prakticky politickým a později od roku 68 vojenským jednoznačným dohledem Sovětského svazu. Cvičení, průvod a vlajkosláva a tak dále sokolského sletu, který se vlastně konal po únoru 48 až během června a července, na rozhraní června a července, je? Tak tam došlo k řadě, řekněme, pro československých a protikomunistických vystoupení. Sokolové skandovali hesla, která tehdejší garnitura už vládní nebyla schopna poslouchat, že nebyla schopna je akceptovat. Takže sled se potom považoval za něco, co vyústilo v jakousi protivládní, protistátní, protirežimní demonstraci. Takže Kotvár potom poslední prohlásil, ať Sokol radši neexistuje, než aby fungoval proti nám. A to bylo vlastně, to bylo spouštědlo toho, co se stalo potom. V podstatě akční výbory vylučovali z jednot Sokoly, došlo zavírání kreslenci ve školách, nepohodlní vylučování a tak dále, pronásledování. Ještě během světu dokonce 200 Sokolů bylo zatčeno. A vzniká v tom kadlubu tehdejším vládním a komunistickém název Sjednocená tělovýchova. Že ta sjednocená tělovýchova předpokládá, že všechny aktivity ORL, Scout, Sokol, já nevím, co bylo v tom celém spektru prvorepublikovém rozprostřeno, se sjednotí do jedné organizace a ta organizace bude státem a vládou a pochopitelně tehdy vládnoucí stranou jednoznačně orientována a organizována. Čili slety byly nahrazeny Spartakiádami pod patronací státních orgánů, že? A v Líšni byla ustavená v roce 1952 organizace Spartak Líšeň, že? A zaniklo to loutkové divadlo. V podstatě v 80. letech potom zanikají mužské složky a na Sokolovně už cvičili potom pouze ženy v tom tradičním duchu víceméně sokolském. Kdybych to měl říct teď velice stručně, na Sokolovně rozhodně nezanikl sokolský duch. V
tom si Líšeň může naprosto jednoznačně tedy poklepat na rameno a říct ano, to jsme dodrželi. Na Sokolově se vždycky zdravil nazdar. Sokolové se scházeli například na Horneku, na pravidelných táborácích, které pod patronací Jindricha Švehly a jeho kytary Martina Řehnička a tak dále a jejich muziky. Tam jsme zpívávali prostě a žili jsme tak, jak jsme byli zvyklí. Na Sokolově tam se scházelo pravidelně vždycky zhruba kolem 50-60 více lidí u těch sokolských táboráků. Čili ten sokolský duch přežíval dál, ale samozřejmě byl určitým způsobem vymezen tak, že se nedostával do žádných oficiálních materiálů, tak jako na školách, úřadech a všude jinde v tomto období. Důraz potom na Sokolově šel především na sporty, takže se rozvíjejí různé typy míčových her, samozřejmě, jako badminton, volejbal, basketbal a tak dále. A to vlastní sokolské cvičení ještě do 68. roku intenzivně pěstováno mužskou i ženskou složkou, pomaličku se redukuje a zůstává jenom na té úrovni ženské složky. Muži už sokolovat normálně tímto způsobem prostě nebudou, ti si budou hrát už jenom z míči, anebo tady ty věci, tyto záležitosti těch míčových her budou pěstovat. A dostáváme se prakticky k závěru, já to už hrnu, protože to dozvěduje. Přichází 17. listopad 89, národní třída, ty fotografii dobře znáte, že po těch peripetiích, v nichž obrovskou roli se hrál Václav Havel, dochází k obnovení demokratického státu, poté v 92. roce rozpad Československa, na tedy znovu Českou republiku, Slovenskou republiku, a postupně se v té naší republice rozvíjí občanská společnost a v podstatě velice rychle se obnovuje činnost Svobodného Sokola a plánují se slety. Tady máte ukázku z toho posledního jedna, tady jsou nějací američtí sokoli, kteří jdou po Karlově mostě, myslím, podle orientace Hradčan Vončková, že jako současná starostka a tady cvičí stará garda na loňském sletu, pokud jste to sledovali někdo z vás v televizi, doufám, že ano. No, my jsme, když bych to teď už proponoval jenom do té naší dnešní situace, my jsme oslavili 90 let Sokola v Jižní v roce 1992, kdy Jindra Švehla přinesl ten náš prapor, že tady je Dolfa Široký, ještě poslední starosta se mnou a se starostou Župním. Tady je Libor Jednoty v roce 2002, z těch ty mladé možná poznáte velice dobře, to je Karel Kašpar, současný starosta, tehdejší starosta a Zdenek Papež a Zdena Hrdá, jako prostě to gro sokolského ducha, které pamatovalo ještě první republiku a které prošlo všechny ty peripety na Sokolovni, včetně celé té totalitní éry, až tedy k nám sem zase obnovení Sokola. No a to je Sokolovna dnes. O níž bych nám se pochlubil v tom slova smyslu, že jsme ji dokázali za těch posledních 20 let zrenovat, opravit od střechy prakticky až po základy. Ještě nám zbývá zezadu, prosím vás, pěkně udělat omítky a tady tyhle věci, pak se dozadu se nevidí, ale to, co je vpředu a to, na čem se cvičí, včetně parket a všem, je prostě dneska ve velice dobře, v hygienické zázemí a tak dále, ve velice dobrém stavu. Co říct na závěr? Jestliže Sokol, kdybychom, samozřejmě vzniká otázka, jak se dneska dívat na Sokol. Dokonce často čtete v novinách, slyšíte v televizi, ve sdělovacích prostředcích, to už je přežitá věc, to už je pasy, to jsou ty minulostní záležitosti. Takže Sokol má dneska zhruba 230 nebo 240 tisíc členů. To není za prvé málo. Za druhé, ta sokolská myšlenka je svým způsobem stále nosná. Je nosná především v tom, co do ní vložili otcové zakladatelé, to znamená Urukalo Kagati, to je to, tu, řekněme, rovnováhu mezi duchem a tělem, mezi kulturou ducha a kulturou těla.
To je myšlenka, která bude vždycky pro člověka nosná, a tudíž i samozřejmě pro Sokol. Sokol přestal by mít ten národnostní prvek, který měl v sobě zabudován intenzivně v době Rakouska a Uherska, i ten státotvorný prvek, který měl v sobě zabudován za první republiky, kdy takřka z části určitých přelomových obdobích nahrazoval dokonce armádu, nebo zastupoval, nebo pomáhal armádě a podobně. Že i to už dneska samozřejmě Sokol nemůže být. Ale v rámci občanské společnosti, že, má Sokol naprosto jednoznačně svou roli v tom slova smyslu té kalokagatie, to znamená pěstovat společně v jisté societě lidí, kteří si vzájemně vyhovují, tělovýchovu i duchovní rozvoj. Děkuji vám za pozornost. Který bohužel z mém tomu včera umřela babička, tak se dneska necítí tak dobře, aby přišel, takže mě psal SMSku, abych ho omluvila, že tady dneska není. A potom bych chtěla přejít k fotografiím, které přinesla paní doktorka Válková. A poprosila bych ji, aby nám k ní něco popovídala. A tohle bude už taková méně přednášková část, a víc povídací část, do které se určitě můžete také zapojit, pokud byste s těmi fotkami nějak potřebovali něco se zeptat, nebo naopak něco věděli, co byste nám tady sdělili. No, takže předávám slovo. Tak ty staré liští z Rakouska, Uherska, by byl tehdy by si ještě ani Sokol, ale byli hasiči. Ano. Tady máte hasičský sbor, bohužel by na těch jednotlivých hasičů nevím, akorát ten první, to vím, to je Rudolf Sobotka. Tak to vím, ale jakou měl funkci, jestli byl nějaký ten náčelník hasičů, no helmu má, vyznamenání má, možná jo. Ale hasiči měli zbrojnici postavenou, kde teda měli tu stříkačku a úspěšně zasahovali nejenom teda požáru za starého Rakouska, ale ještě i za první republiky, kdy už to bylo méně úspěšné, protože ono to byla amatérská skupina lidí, kteří to dělali čistě jako na té zbrojnici bylo napsané Bohu ke cti, blížnímu ku pomoci. No tak jo, tak ono to bylo blížní pomoci, jenomže občas se to nepodařilo. To vím, že za první republiky hořela pila Kozova a hasiči přijeli hasit, akorát, že neměli dost vody. A teď co? A hodili údajně, prosím, to jsem nebyla na světě, tak to znám jenom z vykládání, hodili tu hadici do septiku od Měšťanky. Takže tekutina byla, ale hod netypická pro normální haši. Takže to bylo ve 30. letech, že jo? No, Měšťanka je také 28-29. Všechno, co dělala první republiky, dělala do 30. roku tady. Uvažte, že to byli opravdu amatéři, kteří to dělali zadarmo ve svým volným čase a velice obětavě. A když vždycky si nějak snažili pomoct, no, tak potud hasiči. No tak, co byste dělali? Něco se udělat musí. No, ještě se vrátím k těm původním spolkům. Existovala tady Josefiánská jednota. Ani Jara Filku, který má zpracovanou kroniku líšenskou, no, z první republiky a hlavně přes válku a má to bohatě fotograficky dokumentované. Tak ani Jara Filkuj neví, jaký byl smysl Josefiánské jednoty. Já si soukromně myslím, že to byla čistě pánská záležitost a že tam byl nejdůležitější aspekt i valné hromady, které se konaly
rakopanské jízdy. Valný hrob. Našla jsem všechny chodil na žádnou panskou jízdu, chodil na Varnou. Já jsem se hrozně divila, proč si kvůli temu bere kravatu, když jsem pro kravy po sobě vál. No, a tak tohle to vilo, myslím, teda smysl josefiánské jednoty, nicméně, měli prapor, takový červený, se žlutým třepením, a ten prapor vysel v kostele, proto vím, že ta josefiánská jednota existovala. Ale víc o ní nevím. Potom teda nesmíte... To je tady tenhle ten prapor, vedu nahoře? Ne, to je orelské prapor. To je orelské. Potom ještě jsem se chtěla zmínit, že tady existoval tak tělovýchovný spolek dělnický, DTJ, dělnická tělovýchovná jednota, která teda cvičila tady na dělňáku a hráli taky divadlo. Obnovili činnost hned po válce. Na starém dělňáku a potom tady. Ani ne v místnostech, protože to bylo stále pro divadla, ale na té zahradě. Tak pak přišla teda první světová válka a po první světové válce došlo k rozpolu Sokolu, tak jak ty se zmiňoval o těch politických ambicích. V Líšni to bylo ještě podtržené náboženskými problémy. Kde například pan řídící Erfl, jeho bratr byl jeden ze zakládajících členů Sokola, pan řídící Velké Sokol, ale přišel pokyn, že nemůže jako Sokol hrávat v kostele na Varhanu. No tak to teda s panem řídícím těžce potřáslo, přímo ho to dožralo, pač on si na své umění a on hrá velice dobře. Z jeho podání příuších znám spoustu operních árií, pač pan řídící zase tak moc nerespektoval církevní kalendář. Odhrál to, co se mu líbilo. Od něho třeba z jeho podání znám Bože, proč lidské srdce jsi mi dal z Careviča, co hrál s oblíbou při přijímání. Pan řídící hrál při přijímání. Je to krásná muzála, nikému nevadilo, že to není akorát teda od Bacha nebo od Haydna. No, tak to byly takový důvody, pro který vystupovali lidé ze Sokola. Můj dědeček dokonce, babička tvrdila, že na něho přišlo udání, a dědeček se domníval, že ví od koho ze Sokola na vojnu, když byl v důstojnické škole, že tam bylo zdůrazněné, protože dědeček v Sokole byl jako učitel a dělal bratra vzdělávat. No a na něho přišlo udání, že tedy se angažoval moc to je to své činnosti bratra vzdělávatele. Rázem ho vyhodili z důstojnické školy a musel na frontu. Takže ztratil důvěru k těm členům. No a teď ještě, když přišel ten zákaz, teda, že by Sokol neměl les do kostela, ona v Líšni byla silná československá církev, která měla svoje bohoslužby na Sokolně. Já jsem přičený v československé církvi. Tak seš pout, no. A teď teda toto všechno dohromady do toho šrámek z té politické porody, jako z šejfinové strany, a založil se Orel. A v Líšni teda měl dostatečně živnou půdu, i když nebyly tam taková ta skupina těch bohatých vzdělaných, ti zůstali samozřejmě v Sokole, to šlistr král, Sokol samozřejmě, jo. A nicméně sedláci a takový ty obyčejní lidi šli teda do toho Orla. A z těch bohatých tam byli judoví, švábenští, ti jako byli Orly, ti byli mohovitější. No a takže si teda postavilo taky, už Sokoly mají, tak Orly chceli taky Orlovi. Tak to teda postavili. Akorát, že neměli peníze, museli splácet veliký dluh. A takže získali licenci na provoz prvního kina v Líšni. Bylo to ještě jiné kino. Na housle tam hrával pan Zezura. A moja teta hrála na klavír, protože k tomu musela být muzika, když to bylo někdo.
No, takže takhle získali peníze a mohli splácet tu Orlovi, protože neměli bohatý sponzory, který by majitel pilý kozel byl Sokol, majitel tovární Langer byl Sokol, jo? Takže odtud nic nekaplo. Tak si museli na to našpórovat takhle. No a to cvičení jim asi teda dvakrát nešlo, protože měli nějaký hody a měli tam, jak se to řekne, tombolu. No, tady dole jsou žáci orelští, no a tady máte, když byli hody orelský, tak tam máte Stárku se Stárkem. No a pořídili si teda prapor, že, na který se musel taky složit. A začali hrát divadlo. A Sokoli v té době taky hráli divadlo. A teď bylo to. Sokoli hráli divadlo, Orli se letěli podívat, jak to hrají. Pak hráli divadlo, podobný žánr. No, tady máte záměr z divadla. No. Potom hráli, ale to se hrávalo ještě, než stála Orlovna, na Válkově hospodě, nahoře v sále. Tam byl sál, na kterým byly jedny z prvních těch tanečních zábav a teda divadla. No a toto už předbíhá tady ty obrázky, na to jsou nesmírně pyšná a to vám potom povím s velkým gustem, jestli si na to dokonce nestoupnu. No a tak ty divadla teda si chodili vzájemně špioni, kdo to lepší hraje. Veliká rivalita. No jo, protože tam hráli děvčata Stivarové, Holcové. Holc byl Sokol a jeho dcery tam hráli. No. A od Veselých zase zpívali. Lola byla velká zpěvačka, tak to tam zpívala. No. A takže takhle to telišní chodilo mezi těma Sokolama a Orlama, docela pěkně to fungovalo. Orli chodili do kostela, drželi stráž u božího hrobu v kroju. Taky se stalo, že jedna selka přišla, no říkám, to byly vesměs takový teda prostý lidi v tom hoře. A přišla maminka za synem, který držel tu čestnou stráž. Františko, prosím ti, já nemůžu najít opálku, kam jsi prosím tě dál. Řekl bys mě, že se lehce otočil a řekl, bejte ticho, já nesmím mluvit. Bylo zametrý. No, jinak teda to fungovalo a přišla válka. A měli pohřebičku, jak Sokoli, tak Orli. Mohli to zabalit v oboji. Sokoli začali hrát kino, Orli hráli taky kino a bylo odvítě. Plesy nebyly, divadlo, to já nevím. No ale licence sokolská pro hraní kina už je v roce 1926. No ano, a Orli měli taky už předtím, jo? Ale za války ani kino se myslím. Hrálo, já jsem na něm sama byla, na balkóně. Takže já to vím bezpečně. No a tak tohle to, teď přišel teda ta válka. Já nevím, jestli se nehráli na dělně nějaký operety, ale to bylo asi jak po válce. Za války asi ne. Já sice nejsem vyšňačka, ale slyšela jsem to v rozhlase, že za války se dolů v Brně nemohlo hrát a že proto oni chodili do Lišnice. Ano, tak to bylo tady nečekně. Ano, a to tam bylo Přerovský. Ještě bych dodal, že zatímco Sokol byl za války skutečně zavřený, tak dělnický dům fungoval. Jo? Proto se tady hráli i operety a tak dále. Takže to je... To teda byli vynikající pan Bozenica, tenor prvotřídní, paní Hronková Věra, sopranistka skvělá. Ta Božka, ne Věra. Prosím? Božena. Věra byla dcera. Jo. Jo. No. A dokonce, když hráli
no, prodal polskou krev, tak blondinka, že má být, jenomže paní Hronková si narazila blond paruku a pravila, v ten vypadá nemožně, tak já hrát nebudu. No tak teda hrála černou a musela se zpívat bruecky něžné. Kdyžnáci si vždycky věděli rady. Takže to bylo skvělé. No ale největší úspěch Lišňáků, já osobně za druhé války považuji tady toto vystoupení, kdy pan profesor Doležal, který měl Lišni soukromou hudební školu, nacvičil se smíšeným sborem, a to si dovolím upozornit, že tam byly sokoly, vodeny, kde kdo, všecko se to dalo dohromady, a měl k tomu orchestr z místních teda hudebníků a nacvičil s nimi Smetanovu českou píseň. A uváděli to tady na Dělňáku, což teda si myslím, že bylo gesto, které opravdu mělo, troufl si to, udělal to. Protože jinak se zpívalo na fulusek nebo v kostele. Jinak tak totiž existoval mužský pěvecký sbor, původně ho řídil pan František Svoboda, ale potom ho řídil pan Zezula, který hrál na housle a byl výborný hudebník, a ten teda řídil ten mužský hudební sbor Spěvek v srdci, srdcem krásný. No, tak co ještě bych vám tam o tom řekl? No a Vorel po světové válce druhé, Vorelna byla příšerně zponičená, tam se teda nedalo nic, no tak se založilo družstvo pro obnovu Orlovny, snažili se nějakým způsobem to opravit, cvičit, jo, tady máme záběry z takové jízdy selské, jo, nebo tady jsou krojované průvody, jak chodili, to byly teda orelský nějaký hody. Tam bohužel nemám fotku z překrásné slavnosti, která se konala těsně v 38. roce na podporu republiky, kdy tenkrát Jera Šlechta na hrad slib věrnosti složit. A potom teda byl nějaká taková slavnost, kde všechny možný babi šli v kroju a v čele průvodu šla paní hraběnka Belkredy se svou dcerou z Marie Teres, no? Tak to bylo jako projev toho jejich češtví a toho vlastenectví. No ono taky zaválky, ta vyšeň tady se tak třepala. Měli jsme tady, co ty mladí ani nevědí, že sice byl starosta čas, nicméně ovšem rozhodoval chór. To byl německý jako správce, který to všechno vedl. A protože Belkredy se hlásil k Čechům a k české národnosti, tak samozřejmě na velkostatku byla nucená zpráva Zwangsverwaltung Stapelmiller. A všechny dokumenty, které se děly ohledně prostě provozu hospodářství, první musel být předložený Stapelmillerovi, on je vydoval a teprve pak je dostal teda hrady. No ale to odlučuju. No a tak teda po té válce, ta Orlovna, cvičit jsme začali na Měšťance. To tehdy nacvičovala žákyně Míla Klimová a Jarka Klimová. To byly cvičitelky a já jsem chtěla hrozně chodit cvičit a měli se mnou příšerný trápení. Já jsem spadla z každého nářadu, z poradní. A oni už nevěděli, jak to mám dělat, abych na to nářadí nevezla. Ale já jsem tak chtěla cvičit. No a přišel 48. rok. Jednoho z těch černých představitelů zavřeli a my jsme dokonce popravili a ten Vorel teda chcípl totálně.
a z té opravené orlovny zůstalo jenom víno. A protože byla orlovna v péči jako budovaná jako družstvem, tak ani nemohla být vrácena po 90. roce, protože družstevní vlastnictví nějak vypadlo. Takže tehdy se mě o to zajímali, jestli se to vrátí nebo nevrátí, no ale nakonec to dostali fotbalisti a mají ho tam fotbalisti. Tak fotbal nese. Cvičení zdravé v těle, zdravý duch, to by akorát pomáhalo zdraví v obyčejných lidí. Ale peníze byste ho nikému netekli, protože ti cvičitelé to dělali za darmo. Takže to není lukrativní. To není potřeba, aby se to nějak kor podporovalo ve velkém. No. A tady jsou takový srandy, co si dělali. Toto bylo v Mariboru, oni měli nějaké setkání v Mariboru s tamnějšími nějakými těmi. A je tam dáma, paní Jula Nečasová, která byla starostka Orla. No, tady dole to je zase asi divadelní spolek, jak prostě byli ti, co organizovali výběr divadelních představení a řídili ty divadelní představení. A toto je už první poválečný průvod. Já mám dojem, že to byla nějak se to jmenovalo buď žně nebo pojď, protože jel alegorický vůz a na něm jela jako svoboda, měla šerpu přes prsa, ježišmarja, jak ona se jmenovala, Lola. Clementova. Prosím? Clementova. Ano. To bylo takový to. No. Lola byla Poláčková. No, ano, ale prohnaná Clementova. Tak, co ještě bych k tomu dodala? Já myslím, že trošku jsme teď zahleděni do té možnosti jako víc vyžití, než jenom ten sport, nebo než jenom jako to divadlo. A ono taky nějak není v módě dělat něco zadarmo. Asi se to považuje za projev takové naivity. Tak jestli se chcete na něco zeptat, já jsem chtěla ještě tebe doplnit, že jedna starostka vaša byla paní Hrda. No? Ale já jsem to tam samozřejmě všechno nedal. No, ale ona byla v tom 48. starostka a když ji vyločili ze Sokola, tak chtěli, aby vrátila kroje, v kterým byla na sletu. Jenomže ty kroje si lidi kupovali, to nebylo, že by jim je někdo dál zadarmo. Jo, oni akorát dostali poukaz, protože ty měli všechno na šatenky, tak aby si ten kroj mohli teda na tu šatenku koupit. A ta paní Hrda, když teda přišli, že má brát kroj, tak povídala jo, ale rozstříhané na pantlíčky. No, já tu historiku doplním. Teď jsme dělali ten, že jak se to pěkně na sebe navazuje. No, my jsme dělali těch 120, tady vidím pana starostu? My jsme dělali těch 120 let, tak jsem samozřejmě k Hrdým šel pro celou řadu materiálů. A byl mě slíben taky kroj. Marie Hrdy, teda poslední Marie Hrdy. Marie Hrdych byla celá řada v těch generacích. Takže od paní Marie Hrdy. Ano. A byl jsem tam asi třikrát, vždycky mě bylo slibováno, jo, já ho určitě najdu. A pak ho nikdy nenašla Marie a její snacha říkala, to je v takovém stavu, že to už není kroj. On byl rozstříhaný, samozřejmě. Ale v majetku to zůstalo, jak vidíte. No, oni ty patličky nechceli. Já bych se ptal tady to na sebe na vás. Tak vidíte, že nelžu. Ani pomíle. No. Mou soukromou takovou vzpomínku, ty vzpomínal pana Františka
Veselého, tak ten byl v době, kdy můj dědeček byl starostem Orla, tak on byl starostem Sokola a byl to dědeček mýho manžela. Když tady padla teda ta rodina Velkredy, tak bych snad ještě k té sokolské tradici připojil i to, že jeden z těch předků Velkredyovských patřil k zakladatelům pražského Sokola v roce 1862. Čili vedle těch Schwarzenberg a tak dále, to byl skutečně český orientovaná šlechta. Přece Velkredy byl ministerským předsedou za Rakouska a Uherska, a jenomže byl Čech, tak ho císař moc nemohl vystát a byl krátce, jenom asi 4 roky ministerským předsedou. No, už jsme jinde. Už jste zase kuzda. Já jsem se chtěla ještě zeptat na to divadlo, paní doktorky Válkové, jestli jste hrála divadlo taky? Jo, to víte, že jo. A co jste hrála? Totiž tady byla takzvaná čapala. Čapala, tam chodili děti. Teď už mluví za nás, za oba. Od tého momentu, jak měli chodit sami na záchod, tak mohli chodit do čapala. A čapela byla na klášteře a ve výhlu verební sestry. A snažili se teda... A je jedna učitelka civilní. To až za války, když vedetní sestry museli odtáhnout, když nesměli učit. Jo? Protože tady byla klášterní škola, ten klášter tady v Líšni totiž vznikl po válce, myslím, prusko-rakouské. Kdy tady byl lazaret pro ty postižení, a majetek nějaký jim dal asi hrabě tehdy, jo? A tam teda vznikl jednak lazaret a jednak z toho lazaretu pak vznikla škola, protože do té doby byla jenom chlapecká škola na staré škole, která už je zbořená, jo? To, tam jak je teď to parkoviště u Čárika, tak tam stála stará škola. Na Palírně. No, Palírně byla ještě vedle, stará škola, to bylo jedno vedle půl sebe. Takže děvčátka, když tak museli chodit do té chlapecké, no ale jak tady byl klášter, tak verební sestry začaly učit děvčátka. No a do čapaly chodili kluci i holky a verební sestry s náma cvičili divadla. Jo, jo. A bylo to hrozně krásný, protože jsme věděli, že dokud jsme úplně mrňavi, tak hráme jenom takový ten lid, jo. Ale jak budeme předškoláci, tak to už jsme hráli Králkný byl a takový sami lepší rol. A my, protože se vystupovalo často, že? Vystupovalo se na divadle, vystupovalo se Mikulášská besídka, k svátku matek, furt se hrálo něco. No tak my jsme si teda užili, že jsme se mohli předvádět. No a potom teda povád, jak začala válka, tak verební sestry museli pryč a učili civilky místo verebních sester a po válce se verební sestry vrátili a zase nastoupila divadelní éra v klášteře. A zase to bylo tak, že ty nižší ročníky hráli třeba zpětnoučky nebo takový ty princezny, co nemluvili, nebo tak jenom, nebo trpali zvuky. Ale jak jste už byla ve čtvrté třídě, no, tak to už jste dostala roli, to už jste mluvila, že jo? No a v páté to ani nemluvím, to už byly úplně teda herečky. A dostávali jsme krásné kostýmy, které měly sestřičky přímo z mateřince, z Prahy. Tak my jsme nehráli nějakým povlovým odpočením, to teda velice nové jsme byli. Hráli jsme být tady na Vilňáku anebo na Valrovně, protože tam byla ještě lepší jeviště a víc lidí se tam vlezlo. No a maskoval nás pan Bednařík. No jo, krásně. A jenu špatnou jedno namaskoval jako ministra a udělali jí vrásky a udělali jí velkou čočku krásy a ona tak strašně plakala, když se na sebe podívala do zrcadla, že jí museli maskovat znova. Jo, ona chtěla být hezká a naprosto neuznávala, že ten ministr je teda už starší a
Tak to byly naše krásné. Dětské. Ano. Jaký dětský, to jsme byli velký. Dětský jsme byli v té čapali. Obecné, to už jsme si něco o sobě mysleli. To vy na Chlapecké jste to nezažili, vy jste byli furt nic, ale my... No, na Chlapecké. Já jsem začal nejsi chodit do školy právě do čapali. A přestože ty říkáš, že ty sestřičky byly už mimo, tak nás učili ještě takzvané velební sestry. Ano, velební sestry. Ano, observací je, ta byla moc hezká. Samozřejmě i učitelky tam tenkrát už fungovaly. Divadlo jsme hráli na Borlově. Já mám nádherné fotky jako čaroděj, to znamená, že ten, ano, v 5-6 letech jsem už musel... Já jsem byla jenom kuchařinka. No právě chci říct, že jsem musel už v té době něco znamenat. Ano, hezky, ty asi že? Významnější. Takže mám nádherné fotografie i z té Borlovy, z toho divadla, které organizoval tehdejší klášter. No a potom teda, když už jsme v Hlubišenských vzpomínech, dětských, tak jsem hrál ještě do 48. roku tady na Dělňáku v Liši a to už byly takové moderní hry. A to vám dělal režiséra, malíř, pan, co dělá grafiku. Já bohužel. Ten vám dělal režiséra. Takže jsem odehrál ještě tady řadu takových klukovských rolí tady na tomhle straně. Tak jo, tak se jim řekli, jestli ještě máte něco zájem slyšet o těch historek a doplnění. Já jsem jenom paní Válkovi chtěla jako jenom takovou perličku, že moje babička, když chodila na tu čapalu, tak říkala, že vždycky, že to bylo hrozný, nevím, jak to chlapci měli už na té chlapecké potom, ale že tam jako s těma záchodkama, že to bylo jako úplně příšerný, že tam byly takové ohrádky a v tom byly nočníky a že ono ten nočník se vždycky jako byl, jo, a že to tam příšerně smrdělo a že oni tam nečapali, no, a že ona, a říká, to prostě ty zážitky byly takový umocněný vždycky tady prostě jedině, které se tam prostě vylíbal různě. Já bych to doplnil, já bych to doplnil v tom smyslu, že Čichové buňky mají nejdelší paměť. No. Počkejte, nesmějte se, to je skutečnost, všechny ostatní naše smysly jsou pomíjivé, ale Čich, jo, má nejdelší paměť a já si dodnes pamatuju ten pach na čapale. To je typické, když se nešlo do pláštera a šlo se přes nádvoří potom do gradu, tak to dodnes cítím, to je nezaměnitelná vzpomínka. Ono všechny ty děti neudržely. No, tak ta péče samozřejmě od dětska nebyla taková, jaká je dneska. Já si pamatuju i z obecné školy, že se běžně kluci ve druhé, třetí třídě počurávali. Naprosto. No, to se stávalo běžně. Je to tak. No a ještě tak, takovou drobnost, taky takovou perličku, že taky se tam občas se rozmnožily všičky. O tom mluvit. No a to jako, no dneska, ale se to už reguluje úplně jinak, ale tehdy prostě to měli úplně absolutně. A to vždycky babička říkala, přišli jsme do namazání nás petrolejem, úplně příšerně to šípalo a teď nás to nechali třeba celý den nebo dva dny a nikdo nesměl nikam jít a pak nás ostříhali, no oni chodili v těch šátečkách, že byli z toho smutní, že teda smrděl ti petrolejem a takhle jako to vypadalo, když to bylo asi trošku i nebezpečný, že? Ale prostě jiný prostředí, tehdy nevím. Tak jo.